Ty vole, to byla včera kalba. Ještě mě bolejí oči od toho, jak mě bouchl Arnošt. Co to jako? Co tady děláš? Čus, tvoje máma mě pozvala. Tak otevři. Mám klíč. Už to skoro bude. Ten klíč je tupej jak ty. Tvoje máma čeká, dělej. Brrrrrrrr. Mám pocity, jak kdybych byl na stavbě. Proč vlastně kopeme tvůj hrob? To bude dobrý pohřeb. Pozvu na něj Grmina. Těšíme se na můj pohřeb. Je to těžký jak prase. To bude pěkná rakev. Těším se, až tu bude ležet Patrik a já, je to krásný hřbitov. Jdu kopat. Na hřbitově jsou vždy kytky. Krása. Krásné jak tvoje mamka. Jo. To mi dělá dobře. Udělej to takto. Jdu na to, šéfe. Jsme dobrý. Jo, to jsme. A do kryplosaura. Pohřeb se teda konat nebude. A do kryplosaura.